asi u nových videa. No, po dlouhý době, ale... To se vsákne. To nevadí. To se moc vám docela omlouvám, jako... Ale to nevadí, ježiši. Už jsem jako dostal achievement, ne ze začátku, no to není achievement. To je jedno. Takže... toto má být svět. Můj jakoby natáčecí svět, kde jakoby by měl možná vycházet jakoby videa a tak. Takže pokácíme si tady nějaký stromeček. Stromečku kácíme stromeček. Kolik mám FPS? 3. 40, to je good. What the f... What the f... What the... Tady je prostě slope? What? Čau rybo. Kámo, tak to jsem třeba nikdy ještě neviděl, ale OK. Craftíme rychlo, craftinger. Miau. Pip. Takže uděláme si krumpágy. Vytěžíme crafting koš. A jdeme tam tož. A jsme u stonu. Jakým způsobem jsme se tam dostali? Jupi! Takže jdeme tady vykopat něco, nějaké prostě kamínky. Kamíneček. To je těžení. Ještě tady ten kámen, vykopeme kamínek. Kámen máme vykopaný. Tady máme úhle, přesně. Tady. Ne. Tady úplně rychlo crafting mod 3000 pro max achievement. Jopip. 3000. Co jsem chtěl? Jo, sekeru. Sikira. Tady vykopíme to. Skopem tady to. XP for free, for fun. Takže to je teď, řekl bych, že kámo. Tamhle zvířátko, takže jdeme z něj udělat rychlý náhodou docela rychlý proces. A tam jsou další zvířátka. PvP pro skilly. Neutíkej! Sikera? Čím to je na to? No jo. Na van. Čím to je na to úplně? 360 no scope. Nice. Nefunguje mi mezerník. Co jsem ti tam dal? Ne, mě furt... Čumte na to. Já jdu do boku, když prostě skočím, já mám úplně rozbitou klávesnici. Ovečky zaměřeny. Poslat missile. Plaveme, čau brybo. Jo.
jdeme, to je výběh. Ne. Ne, já se tam potřebuji dostat. Hlína. Tady to si uklidím, teď si vezmu hlínu. Jsou moje pro parkour skilly, ale můj... Kam? Co to je? Já napíšu seed, počka. Máme na seed. Tady máte seed a když tak se ho kopírujte a... nebo ne, kopírujte prostě. Tady máte pak seed a... když tak se ho najděte, stopněte si klidně video a prostě... nebo až dokoukáte moje video, až pak si to můžete pustit. Až pak si můžete pustit Minecraft a prostě... ztráta kontentu. Ježiši, já te... Já tu klávesnici rozflákám, já přísahám. Už to fakt čí. Tam jsou slepíšky. Ahojte slepítky, no jo. What the no nic, já se jdu podívat tam nahoru, třeba tam něco bude, něco třeba pěkného. Třeba uvidíme něco pěkného, třeba nějakou vesnicu. Co? To by se mi líbilo. Parkour! Burger. Formule 1. Je tu něco zajímavého? Haló? Tady je jeskyně. Haló? Je tu něco zajímavého? Haló? Dobrý večer. No, nic zajímavého tu nebylo. Já absolutně nevím jako kam a kudy, nebo já nevím, pomoc. Ne, dochází mi žradlo. Je čas vypít masíčko. Ten netopír? Oh my god. This is a beautiful papat. So good. Tam jsem ji viděl vesnici. Počká. No jo. Vesnici. Kámo. Tak tohle byl fail. Misklik. Pardon, trošku misklik trošku. Tak to byl teda dobrý misklik toto. Vykopeme. A jdem se vidět za vesnicu. Běžím tam. Tatarka. Napište mi do komentářů, co máte raději, tatarku nebo kečup, nebo vlastně jako hořčici. Třeba, já nevím, třeba jako hranolkám. Jako protože třeba, jako víte co, protože prostě mě chutná jako, jo, jako že mě chutná jako úplně všechno k těm hranolkám, jo. Hořčice i kečup. Hořčice. Neumím to vyslovit. Hořčici. Já nevím. Neumím to vyslovit prostě teď. Ne, už se smívá. Oh no. Pěsnici. Dobrý večer, pane villager. Mám stopy. Tady. Tenhle baráček se mi nelíbí. Jaký tu máme baráček? Ne, tam nic není, tam není ani česká. To je sran. Dobrý večer. Tak já si tady si len, jak to? No, česká, okay. No tak, to
si děláš srandu. Jak to, že furt nemůžu chrápat? Já už chci chrápat. No tak tohle je tady velká vesnice, nechci říkat. Tady není ani kovárna, děláš si srandu. Ale ten nut, to je mizerný toto. To je mizerný. A tam to ještě pokračuje. Aha, tak to jo, tak to jo. U ní villageré. Do tě skopat z ty postele. Bacha. Chichichicha. Jsem ti ukradl postel. Haha, haha. Dobrý večer, dobrý ráno, dobrý den, dobrý den. Dobrý den. No. Ježiši, to bude horolezectví. Můžu se sakra zeptat? To jsou jako kamzíci ty. Ježiši, to jsou jako kamzíci ty villageri, nebo jako jak, jako se skáčou dolů, jako parkourista tady, nebo co? Ahoj Iron Goleme. Čau villageri, tady je postel, dobrá. O, tady by něco mohlo být, jo. Ukáž, já potřebuji nutně kouknout na mapu. Oh shit, bro. Oh my god. This is hustý, this is crazy frog. Asi tady jednou šláhnu rovnou postel. A taky balíky. No jo, to bude jídlo, to bude papáníčko. Papáníčko nad zlato. Víte co? Papáníčko nad zlato. Papáníčko nad zlato. To vykopeme, tady to taky vykopeme. Aha. No jo, to bude. Ty krásu, to bude hodně chleba. Víte co? Já tady. No jo, 58 breadů. Nice. Tam byl ten Iron Golem, co já ho jdu zkolit. Iron Goleme, teď je tvoje chvíle. Ty. Tady je ještě jeden baráček. Nebo ten se nekontroloval. Tady v tom nic není, děláš si srandu, jako vážně. Co to je za tady to chudobinu, nebo co? A myslím, že to bude něco jako Fizi. Čau Iron Goleme. Komu? Oh shit. No jo. Hop. Ty koukáš, villagere. No jo. Už jsem ho skolil. Skolil jsem tady démona. Kolik? 4. Děláš si srandu? Jenom. No, lepší než nic. Proč tady mám tu mapu, kámo? Já se potřebuji dopapat. No tak tady dožeru tu maso, abych se dohýloval trošku. No jo, já tady potřebuji nějakou jeskyňu. Na železo. Tak jdem hledat jeskyňu. No, tady je zrovna nějaká trhlinka. Tamhle je železo. A jo, tak se podíváme, trošku se tady porozhlídnem. Co tady je? Ty krásu. No, já se dopapkám. Tady mám bread. Tak jo. Fuj, jsem si myslel, že padám někam do neznáma. Tak tady vezmeme to železko. Železko je moje odteď. Jupi, železo! Teď. A protáme to železo. Jo, koukej. Jo, já se cítím jako normálně král tohle světa. No, to tady vykopu. To na mě, já jsem úplně profík. Teď dohýluju, protože nejsem až takový profík.
my jsme se prokopali do nějaké cavey. No tak to br. Si potřebuji udělat trošku více tohohle. Udělat si trochy. Tak to prozkoumá tady. Protože toto. Creeper! Oh, fuj. Já jsem se asi pospíp. Víte co? Já se dopapám, aby mě tady nesejmul nějaký skeleton, co by mi dal headshot. A já to dělám jenom v Minecraft Bedrock edici, takže jako GG bro. Hahaha. GG. Dobrý. Tak tady toto vykopem. Toto tady vykopeme. No tak kopej. No jo. Tak jdeme. A vrátili jsme se zase do té trhliny. Tady. Akto. A tady sežím nějakého pejska. Pejšku. Hafiku. Taky plase. Plasátko Pepa. Listí. Kopu tě. Dík. A si tady vezmu dovolením tohle. Jenom tak má, no jak se teď jako dostanu nahoru. A dobré, mám tady toto. Tak jdeme nahoru. Tak nejdem nahoru. No jo, to jsou skilly. Speed bridge. Nahoru. Tak to bylo jen tak. Jo. Já tady nakácím nějaké dřevo, taky pokácím strom. Jsem jak dřevorubec. A nějak kanadský dřevorubec tady tu. Normálně mistr. No jo, tamhle přes to můžeme přejít. Tam bylo vajíčko. A dobrý, kašlu na to teď. Vajíčko nepotřebuji, já potřebuji železo potřebuji. Tady to vypadá pěkně. Jo. Parkour. Ne. Tak vykopeme blok, si pomůžem. Kámo, můj mezerník nemezerníkuje. Jo. To byl teda jump. Svarto, skákej. Oh yeah, tady jsou kravičky. No jo no. Tam jsou dýně. Tam je. Já mám postel, ne? Já mám postel. Co blázním? Já blázen, tady to můžu rozkraftit. Koukej, ježiši, můžu to rozkraftit? Ježiši, nějakou jeskyni potřebujem. Tam je něco, tam je nějaká. Tady je tahle. A teď tady? A tady není, to nebude jeskyně. Normálně tady přijdu jak horolezec, když takhle tady lezu po těch horách. Hory. Jeskyně. Máš tu pro mě železo? Jo, nebo ne? Ne, nemám. Nemá tu tady železo. A proč tady není železo? Já chci železo! Jak to? Železo. Tady je jenom uhle a koprais. Tady to není. Sakra. Jo. A tady mám bret, já už jsem si myslel, jako, že mi došel. Bret. Že mi došel, ale to ne, Bret přece nikdy nedojde. Bret. No jo, takhle tady vylezu na skáličku. Něco tady je. Tam nic není.
pocit, že se vracíme zase zpátky. No. Ne, nevracíme se, dobrý. Proč to tam hoří? Požár. Požár. Oh. Proč to tu hoří? Kam máme nějaký prokletý svět? Proč to tady hoří? Aha, tady je láva. No jo, tak půjdem tam je portálu. Ježiši, jo. Jauajs, musím se dopapkat. No jo. A u portálu bych to asi zakončil, tak nějakou, bych to viděl, takhle nějak jako, bych to nějak tam ukončil, protože nemám jakože skoro jako žádný, nic nemám jako, mám jediný, co mám, tak je teď jako toto, kamenné nástroje. Co máme ještě se? Mending! Protection 3, Protection 4. Dva obsíky. Hej, my máme portál. Portál, etetu. Je tu etetu portál. Tak to počkaj. Nasadím kaťata, helmu, vyspínkám se. Nechci žádný V. Koníku, jsi mě vystrašil. Koníku. Jo. Tak to. Ne, počkej. Já jsem stupidita, fakt, že jo. Mu se říká stupidita na všeho levelu, kámo, toto. Toto není, toto, jako, no tak nebudu to komentovat tady, prostě vezmu tohle z toho. Kopáme, kopej. Kopej. Kamu? Můžeš to už vykopat. Už to je vysvělový. Už to bude. Možná. Kopu. Už to bude. Proč to nekope? Kopej. Jak to, že nekopeš, kámo? Musíš kopat. Kopej. To už bude to. Už to bude. Proč to nekope? Proč? Trošku zrychlí. Ale... konečně, haleluja. Máme tu zrovna dva obsíky na tohle. Já to posrar. Já to solidárně posrar. Jak to? Ne. Je tu láva. Že bych jako mohl tam udělat ten. To bylo jako jednoduchý. Já tady nechám vypíkat tohle. A asi půjdu udělat ten portál. Já totiž vím, kde je láva. Já vím, kde je láva.
Co to do Nebudu se tomu vyjadřovat, proč kámo. To mezi tím budu tady kopat tohle z toho. No, mezi tím se mi to bude vypíkat to železo, co tam je. Kopáme. Kopej. Jo, kopej. Kopáč. Kopej, už to bude. Vidím ty praskliny tam. Už to bude. Ještě chvilku, už to tam bude. Jo, už to je vykopaný. Co irony? 7, jo. No, takže to máme kyble, koš. A tu jeden teoreticky dá se říct, že stačí, protože hned tady máme vodu, že jo? Učumte na to úplně. No, speedrun a pak tam někde je láva přece. Přece tam je pak někde láva. Lava, tam je pak. Kámo, jo, my už máme hnedka takhle ze začátku portál, jo? To bude normálně speedrun toto. Sleep kouni, jedu. Letím, teda, spíš, běžím. Dobrý. Ježiši, fuj. Krknul jsem si, dámy a pánové. Tak schválně, jestli na tomhle videu bude 10 lajků, to je, já vím, je to hodně jako, že prostě jako hodně náročný, je to hodně náročný, jakože když tam bude třeba jenom těch 10 lajků a třeba 50 jako views, jako prostě 50 prostě zhlédnutí, tak udělám video o War Thunderu, kámo. War Thunder. Mám kybly klavy. Teď běžím, uní prase. Peppa Pig. Oh shit. Běžím. Běžím. Tohle je speedrun. O ne, potřebuji papat. Jíst. Jedu. Jedu. O ne. Blbý magma blok. Já to stejně píp. Kámo, já jsem fakt stupidní, kámo, na Minecraft. Fakt stupidní, ne, No nic, máme tady aspoň tohle. No, jde to zkusit zapálit, ne. No nic, abych to tohle z marnýho prostě pokusu o postavení portálu. No prostě, vy víte co, prostě konec tohle videa a jestli tady bude, napište do komentářů, jestli, co máte raději, jakoby, že třeba na hranolky, jako třeba hořčice, prostě tak, nevím, jak tomu říkáte, ketchup a třeba majonézu, na to napište do komentářů, co z toho máte rádi. A vy taky, je to hodně těžká challenge, já vím, jako hodně těžká je to challenge. Musíte dát 10 lajků na tohle video a udělám a 50 jako zhlédnutí. A udělám War Thunder, takže lajkujte, sdílejte a bacha, nezapomeňte na odběr, protože odběr, toho si budu moc vážit, kdybyste dali odběr. Moc vážit si budu toho, kdybyste dali odběr. A z těch dílů to bude série z Minecraftu. Já a Minecraft a taky vy. A zatím čau!